starec. Takže teďko vám ukážu, jakou si dám před tréninkem suplementačku, no trochu motivace a nejspíš udělám z dnešku nějaký jakože takový tréninkový video, by se to líbilo. Momentálně mám 90 kg, trochu jsem přibral, takže snad budu vypadat i velký konečně. Takže to je moje motivace před tréninkem. Frank Zane. Tak a tady mám suplementačku, kterou si budu dávat akorát. Takže mám tady NOčko, NO Alpha od Metaforce, na to jste se hodně ptali. A fakt je to pecka, prostě dávám si to už na 3 měsíce a furt to na mě působí. Takže pokud jste nevyzkoušeli, tak si to určitě nebojte a když vyzkoušíte, tak už u toho zůstanete. Takže já dávám ze 2 odměrky, a to trošku víc bere, se prostě tak. Zavřeme. Promícháme. Na zdraví. A ještě to není všechno. Ještě si dáme Anabol Testix taky od Metaforce. Jako slušný kombinace ještě s NOčkem. No comment, jsme na koupili vždycké hrantěka.
no koujte. Jdeme do džimu. Trénuj ty fitness, Eliško. Čau. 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 Tak a jsme doma. Telefon mám tady, já chodím. Tane, čík? Jo. Takže to dávám akorát dneska takový lehký krváč. A tak celý se napoupoval, aby to vypadalo celkem dobře. Pojď mi.
vysekaný jak svině. Ne, masakra, teď nejvyšší pas na světě. Břicho stehna. A bum! A ten nejtlustší břicho. Před a po. Tak to je moc, vole. A teď flipek? No já nic. Od boku. Vypomni. To nikde nebude. Počkej, to dělá. A ty to jo? Natáče z boku? Jo. Počkej, to jo? Progres.